Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Anna Julie Slováčková. Anna Julie Slováčková, všichni vědí, že vás svírá odporná choroba, ale vy s ní bojujete, co jiného taky, než s ní bojovat a nenechat se vyřadit. Zpíváte, že jo? Jezdíte turné? Snažím se, ano, zpívám. Jezdíte s kolegou, s tím? Milanem Peroutkou. No a samozřejmě, tak jako já to chápu, na to není taková legrace, protože ta léčebná kůra je náročná, jistě vás to týrá, ne? No jak kdy, no. Ono je to takový, jakože jeden den je to takhle, druhý den je to takhle a člověk vlastně neví, jak co kdy bude. Jak se bude cítit. No ale vy jste někde říkala, že vlastně se váš vztah k tomu změnil v tom, že vlastně o tom mluvit chcete. Ano. Protože si myslíte, že vlastně je to užitečný pro další lidi. Ano. Aby mohli taky si jaksi hlídat prevenci a podobně. Ono teda samozřejmě ve vašem věku je to nezvyklý, ale není to nemožný, to víme. Přesně tak. A co vy teda považujete za důležitý v tom? Já si myslím, že nejdůležitější je nebát se vlastně vůbec k tomu lékaři jít. A když si člověk to něco... s tím já mám teda problém osobně. Máte, jo. No já jsem takovej ten pes, co když ho táhnou na veterinu, tak má takhle... a já se jich tak bojím, že pak jsem k ním submisivní k doktoru. No. Že kdybych řekl, skočte z okna, řeknu samozřejmě. Tak to taky nevím, jestli úplně správně. No není, to mám nějaký nevyvážený, ale je pravda, tak člověk vlastně se tam cítí bezmocný, protože k tomu nemá ani vědomost, ani tak znalost. Je pravda, že já, když jsem byla malá a měla jsem jít doktorovi, tak jsem se doma držela zábradlí a no. Chůva mě táhla za nohy, abych se vůbec hnula, přestala hystericky jako ječet. No. Ale s tím se to změnilo teďka vlastně tou nemocí, že už jsem tam jako doma, takže tam se držím zábradlí a čekám, až mě otáhnu doktoři domů. No a tak druhá věc je, přiznejme si, oni dneska umějí být zdatným soupeřem a ta úroveň té vědy je dneska taková, že to není jaksi diagnóza, která by člověka určovala, ale je to samozřejmě riskantní a vlastně člověk cítí, že to je vážný, že jo? No tak asi jo, tak není to jako, že vám řeknou, že máte rýmu, no. Je to rakovina. No, nehledě k tomu, že když vám řeknou, že máte rýmu, tak člověk si hned řekne buchví, jestli je to jenom rýma, že? ještě k tomu. Ale tak vy, když chcete dělat to turné, co tomu říkají doktoři, dovolejí vám to? No, doktoři mi řekli, že mám dělat to, co budu cítit, že zvládám dělat. Uh-huh. To znamená, že pokud už bych cítila, že to nezvládám, tak je to přes můj limit a moje možnosti a bohužel to musím zrušit. Což ale... se naštěstí ještě teda nestalo. Nestalo. No a zase jako si myslím, že vás to nabíjí nějakou energii, kterou těžko lze získat jinde, ne? Přesně tak, protože ta práce je pro mě koníčkem vlastně, bude jak živá. A přestat najednou z ničeho nic dělat to, co máte nejradši a to, co vlastně vyplňuje 90% vašeho času životního, tak si myslím, že by bylo možná spíš kontraproduktivní. A navíc já jsem po tátovi hrozný workoholik. Jo. Takže já se prostě musím pořád udržovat v chodu a ano. I tu mysl zaměstnávat takhle. No a vy si píšete písničky, že jo? Ano. No tak to máte takovou část, kterou si můžete udělat doma, ale ono být před publikem je nenahraditelný, ne? Je to tak. My jsme teďka měli koncert v divadle Semafor s kapelou a ten moment toho, kdy na konci už bylo po tom koncertu a já jsem se snažila tam samozřejmě dávat 100% ze sebe, jo. Ale mých 100% je teďka jako takových 70 toho, jak kdybych byla zdravá. Ano. Takže jsem si říkala, ježišmarja, co s těma lidma, jako, abych jim vůbec něco předala. Já jsem se toho hrozně bála, že to bude nějaký takový mdlý, ale naštěstí teda musím říct, že se to snad povedlo a oni naopak dávali tu energii taky hrozně nám a no je to na to hrozná, je to hezký. Že to vám, že to je něco, to je energie, kterou nelze získat jinde než od živýho publika. Je to krásný. No a na druhou stranu, tak ono to samozřejmě bude asi chvíli trvat, že jo? A máte nějaký koncepty toho rozvrhu v rámci té konzultace s lékařem, že když probírá ta kůra, tak musíte mít nějaký dny odpočinku, ne? No, mám no, akorát jsem to trošičku porušila nedávno, protože jsem měla právě chemoterapii.
A nějak se to sešlo s tím, že já už jsem tu chemoterapii měla jít týden předtím a měla jsem tak jako naplánovaný krásně, ale moje bílé krvinky si řekly, tak takhle teda ne. A nedostavili se mi do těla zpátky, takže jsme to museli odložit o týden. Tím pádem se celý ten rozvrh tak jako rozsypal a já jsem vlastně po té chemoterapii jela někam do Vysokého Mýta zpívat asi za 3 hodiny na to. Jo, protože jsem si v tom autě jako říkala, no tak tohle to opravdu nebylo jako nejlepší nápad. No a musíte to zvažovat tohle, protože to riziko toho, že to naruší tu léčbu, zase za to taky nestojí, ne? To přesně tak, jak říkáte, nestojí a hlavně, tak já v momentě, když si říkám, nebo v momentě, kdybych fakt cítila, že to prostě nezvládnu, tak to zrušíte. Tak to asi zruším, no. No a ono je to taky těžký psychicky, že jo, zejména ten moment, kdy to člověku sdělej. Jo. To byl docela hustý moment, no. To byl vlastně, mě to paní doktorka oznamovala a já jsem se začala vlastně hystericky smát. Protože to byl takový ten den, kdy vám ujede autobus, do toho šlápnete do něčeho, do toho vám sdělej, že vám výplata přijde až za 3 dny a do toho vám ještě řeknu, že máte rakovinu. A vy si potom říkáte jako Ježišmarja, tak co dělám jako špatně. A tak jsem se tomu začala nejdřív tak jako smát a říkám, jestli to jako už... Co se jako děje, proč prostě, nebo co. A ten šok vlastně, když mi to došlo, že je to teda vlastně asi vážný a že to není legrace, přišel až v momentě, kdy mi paní doktorka řekla, že už za týden na to musíme prostě nastoupit na chemoterapii a na tady ty léčby. Takže v ten moment já jsem se vlastně rozbrečela hodně, no. To jsem byla v takovém jako trošku šoku, ale ne vlastně z toho, že bych měla takovouhle nemoc, ale došlo mi... Co to bude obnášet? Protože člověk má najednou hrozný strach a vůbec neví, do čeho jde a vůbec neví, co ho čeká a teď ví, že přijde o ty vlasy a že to bude takhle a takhle a bude mu blbě, ale vlastně neví jak a vlastně mu ani nikdo nemůže úplně 100% říct, co to tělo bude, že jo, jak to bude snášet a nic. A v ten moment já jsem byla, bych dala cokoliv za to, abych našla někoho, mém věku, který by se mnou o tom mohl mluvit, nebo u kterého bych viděla, že prožívá to stejný. A proto já jsem se vlastně rozhodla potom s tím jít ven, aby někdo, nějaká žena nebo klidně i chlapec, kterýho by potkalo nějaká takováhle věc, viděl někoho, kdo to prožívá a kdo by mu třeba mohl být nějakým způsobem nápomocný. No a tenhle ten první moment, který je asi jeden z nejtěžších, teda po tom, co vlastně člověku to dojde, že ta diagnóza je tak vážná, že se s tím vyrovnat je asi ten jeden z těch nejtěžších momentů na začátku, ne? No, já si myslím, že já jsem se s tím přímo s tou nemocí sama srovnala docela rychle, jo. Ale nesrovnala jsem se právě s tím strachem, z toho, že prostě najednou ležíte na té onkologii a teď do vás začne týct nějaká oranžová hnusná věc, se který vám mají právě vypadnout ty vlasy a nic s tím jako neuděláte a nemůžete s tím asi nic udělat. A v ten moment, kdy tam jako sami jste a čekáte, co se bude dít, je nejhorší. Ale potom vlastně už po té první terapii víte, co se tak jako bude dít, už jste tak jako znáte s těma sestřičkama a s těma doktorama, víte, co vás čeká, víte, že prostě se to zvládne. No to má svůj velký význam. No, ale na druhou stranu, tak ta vaše rada třeba, když přijde taková ale slečna nebo paní ve vašem věku a řekne takovou diagnózu, tak co byste jí by doporučila? No, přemýšlím, jak to mám říct slušně, abych nebyla sprostá. To zkuste zprostě, když tak to vystřihneme. No hlavně je se z toho prostě neposrat, no. Jo. Protože prostě to takhle je a v ten moment s tím člověk nic neudělá. A to, že se najednou začne hroutit a začne být negativní a začne si přemýšlet ty nejhorší možný scénáře, co můžou nastat, tomu člověku jenom ublíží v ten moment. Jasný je, že člověk bude brečet, že se bude bát, to všechno je to naprosto... Patří. Samozřejmý a že bude mít prostě strach po celou tu léčbu a podle mě i po té léčbě, protože se bude bát, že se to samozřejmě vrátí a nechce to postupovat znovu. Ale musí to brát s rezervou celou tady tu negativní emoci, protože to opravdu ničemu nepomůže a naopak to tomu člověku hrozně ublíží vnitřně. Protože v tenhle moment, když člověk má nějakou takovouhle nemoc, jedno jestli je to rakovina nebo cokoliv jiného prostě, ať už duševní choroba nebo jakákoliv jiná, tak je nejdůležitější prostě opravdu zůstat pozitivní a myslet pozitivně, protože to je prostě z poloviny vyhraný prostě potom boj. A oni to říkají i lékaři teda často, že ten psychický stav je velmi důležitý
pro ty chemické procesy v těle a tak dále? Nebo mluvili tak s váma o tom taky? 100%. Všichni mi to hned říkali, že hlavní je se prostě udržovat v psychické pohodě a nebejt na ty věci sám, je hrozně důležitý. Čili jedna z těch metod by mohla být v rámci možností, oni jsou teda limitovaný těma kůrama, léčebnýma a tak dále, ale jako kdyby to nebylo tedy v rámci taky toho, jestli mám energii a sílu. No jasně, člověk na sebe musí koukat tak, jestli mu začne být blbě, tak prostě si musí jít domů lehnout, ano, nemůže se přemáhat, to je jako důležitý. A hlavně každý člověk na tu léčbu reaguje individuálně. To, že já třeba zvládnu jít natáčet a potom jít hrát koncert, neznamená, že to takhle zvládne nějaká jiná holka. Takže každý musí koukat na to, jaký má svoje limity a vnímat to svoje tělo a poslouchat sám sebe. Protože si i myslím, že tady ten čas, kdy člověk se s něčím takovýmhle potýká, je čas, který by si měl vytvořit hlavně sám pro sebe a poslouchat to svoje tělo, který do té doby evidentně neposlouchal, protože si myslím, že hlavně tady ta nemoc, ta rakovina, je tvořená z velké části nervama, stresem a tady těma věcma, zatím já si prostě stojím. Takže člověk by se prostě měl poslouchat a měl sám sobě dávat ten čas na to, aby když bude mít i blbou rýmu, tak ji prostě doma vyležel a nepřemáhal se, protože každý musí pochopit, že je člověku blbě a že do té práce prostě nepřijde. Nepřijde. No a pak je jedna věc, na kterou se moc nemyslí, nebo se o ní nemluví, a to je to okolí. To okolí se zděsí často, že? No jasně. To je taky těžký, protože ten člověk sám má co dělat a teď ještě vlastně způsobuje stres tomu okolí, že? To je podle mě ale i nejhorší teda pro toho člověka, který onemocní, protože já doteďka v sobě mám furt jako, snažím se to takhle nebrat a snažím se to furt jako vnímat tak, že kdyby mě moje nejlepší kámoška řekla, že je nemocná, takže já se jí budu snažit být největší oporou a kdyby mi volala ve 3 ráno, že je blbě, takže tam okamžitě přijedu. Ale já sama si připadám jako, že strašně vlastně obtěžuju lidi tím, že mi je špatně třeba, nebo tím, že jsem nemocná. A to je podle mě hrozná hloupost, protože se člověk nesmí bát si o tu pomoc říct, nebo nesmí se bát zvlášť tady tu dobu být obklopen těma blízkýma lidma, protože to je strašně důležitý. A mě to třeba osobně strašně pomáhá opravdu vědět, že mám na koho se obrátit, ať už jsou to rodiče nebo kamarádi, nebo prostě kolegové, že prostě to pochopějí a že jsou tady v ten moment pro vás. Tak to si prostě opravdu připustit a nevnímat to tak, že byste někoho obtěžovali nebo byli na obtíž nebo něco takového. No a taky jsme se dohodli, že tady dneska potom na konci zaspíváte svoji písničku. Ano. To platí? To platí. Cítíte se na to v dispozici dobře? Cítím se na to naprosto připravená. Tak dobře, tak si to potom na konci dáme. Anna Julie Slováčková. Thank you.